toho pak tady zůstal. No. Ale jim zůstala mapa od minula, takže já tady mám prostě most. Co se děje, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme Bed Wars a je to zase super rychlý intro. Jsem tady s Matějem opět, alias Smuky, počkej, to jsem já, tak alias Sandin. Good job. By the way, nesmazala se jim mapa od minula. Tak jo, nesmazala mapa od minula. Ne, jsou to a já se právě zabil. Ta mapa jim tady zůstala. No. Ale jim zůstala mapa od minula, takže já tady mám prostě most, ale protože jsem cripple. Jo, aha, takhle, tak jo. Takže ty tam teď budeš dřív, protože mě tam ty tam odkopali prostě kousek toho. Lol, to je, tak to se mi teda ještě nestalo. Ačka, teď mám, já tady mám endstonem zablokovanou tu post. Really? Endstonem zablokovanou tu post. To není fair. Ne, umři, ne. Laker. Get Shrek. Kámo, tohle nejde hrát, ale. Ale jde, to dohrajme. Já nemám zablokovanou postel vůbec. No a co, tak někdo musí být vždycky ve výhodě. Jo, někdo musí být ve výhodě, ty vole. A zrovna jsem to já, taková náhodička, že ano. Strašná schoda náhod, ty vole. Přesně tak. Ach jo, Muhammed. Ty mějí ten, co se jmenuje Muhammed. Schválně si uhodneš, co to dělá. Já vím, to je ta bouchající ovečka, já to... Taky si pořídím jednoho Muhameda, tak jo. A mohl bych si použít aspoň nějakou tu tyčku. A jdem do středu, jdu tě sejmout. Mám tyčku, yeah. Mám tyčku Muhameda. Ten proč se dívám zase do té kamery, místo toho, abych se díval... Kam se mám dívat? Já teďka tady budu chvíli ve středu sbírat gold, takže na mě prosím neútoč. A to, že, jak, to, že jsem ti řekl, kde jsem, to bylo to schválně. To je jako chytrý způsob, ano. Ano, přesně tak. To je taktický všechno. Já mizím, já jsem tě rád, ale... Já tebe ne. Některé vztahy se prostě musí občas rozbít. Tak jo, prosím, že jdem Ježíš za mnou. Já ne. Ne, a kdo jiný teda? Ten odvedle. Jsou teď čtyři ostrovy, tak proč to hned svádíš na mě ty kriple? Hrajem 1v1. Tak jo. Tak jo, teď jdu do útoku. Prosím, teď se, sorry diváci, jestli nebudu dívat do kamery, ale musím přejít na ten most, takže prosím. Já zase komentuju všechno, co dělám, takže ty pak víš, co, kde jsem a co dělám. Ne. Já tě tam viděl. Laker. Tě viděl. Ty mě stále vidíš? Ne, nevidím. Tak jak stříjíš si šípe tak přesně na mě? Já jsem viděl, kde stojíš asi, ne? A tak to je blbost, že jo? To pak bys ses netrefoval takhle. Se netrefuju. Dobře. Když tak už vylez z toho zákrytu. Ne, ty jsi tamhle, ty víš, že s lukem vždycky vyhrávám já? Ne. Já jsem ten chytrej. Už to se nevidím. Už jo. Ježíš, přestaň! Easy peasy. Já hořím. Diváci uvidějí blbě kameru. Jasně, neútoč na mě, diváci by blbě viděli. Jo, ale ty však ten oheň je nepříjemný v těch videích. No já vím, no, proto ti stříjem. Však divákům to tady znepříjemňuješ, sakra, já zase neumím vyslovovat. To jako vážně teď po sobě budem tady 3 hodiny střílet, jo? Jo, dokud tě nestrefím. Oh, au. Oh, Shrek ten, no Shrek. Dobrý, už můžeš jít domů, vypadni. Jdi si hrát ne. S panenkou nafukovací. Muhammed nefunguje, oznamuju. Ty jsi skoupil explozivní ovečku. Jo, už funguje, dobrý. Yep. Jalo! Kamo, jsi retard? Ne, tak... Au! To nebyl dobrý nápad, nestrefuj se zase do mě, ježíš. Ty jsi přesunul na můj ostrov, to je moje půlka. Ty nemáš bejt. Máš pravdu, tady nemám žádný kryt a ty taky ne. A zároveň nemůžu ani postoupit, protože prostě... Jež přestaň. Jsi tím trapnej, víš o tom. Já jenom chci vyhrát, to je všechno, co chci. Já toho víc nechci. On si koupí dalšího Muhameda, co?
Jako, jsem si 10 zlatých jablek. Aha, jasně. Jdu healovat. Ježiš, vážně! Ah, shit, dobře, zdrhám. Fajn, vyhrál jsi. Jo, vidíš, konečně, takhle můžeme být kamarádi jednou, veď. Ne, já jsem zapalil vesničana, můžete ho zabít vůbec. Tak zkusím zabít. Kurně podařilo zapálit si vesničana. On tam asi neviditelný blok, škoda. On zkoušel zabít. To tak lidi obvykle dělají se svým jediným zdrojem všeho. Tak já jsem ve středu. O, a nebojím jo, se tě. Jo, jsi ve středu. Proč to zase říkám všechno? To říkám všechno nahlas. Já nemám dobrý armor, takže za mě neútoč, prosím, děkuji. Já už mám plný vybavení, v pohodě. Ho, já jsem tě řekl, no tady nemůžu. Takže nejde vykopat tvoje bloky, mě to nedovolí vykopat tvoje bloky. Co? Co? Cože? Jak to, že nejdu vykopat jeho bloky? Tak jo. Je to hacker, cheater, všechno. Jo, to je zakázal. To pořád, ano. Jeďte tam si, hele, čau. Jasně, určitě budu stát na tom vyvýšeném mostě. No právě já v to doufal, že jsi tak blbej, jenomže ty jsi moc chytrý na to, aby jsi byl blbej. Bravo. Víš, jak jsi mi odkopal tu cestu? No. Málem jsem ztratil do bojdu. Fakt mi chyběly dva centiáky, vole. Ona zmizela pod tebou. Jo, zmizela pode mnou. To tak ty cesty dělávají, že? Je. Třeba jo, já nevím. Tak, nasadíme si ultra boty, ultra helmu, ultra všecko. Ale ještě nemáš nejlepší vybavení. Nejlepší vybavení jde získat z lucky bloku. No jasně, no, tak jestli chceš riskovat lucky bloky. Ty jsi taková svině. Piu. A ta ovce je docela OP, on se nezdá. Ne. Ty, on je fakt docela OP. Neříkej. Počkej, jich tam počul 5 za sebou. Kámo, víš co, ale já můžu taky udělat. Na co? Poslat na sebe poslat na tebe ovci. Ne, je to jde odkopat. Ne. Je to ne. Cože? Hej, cože? Ne! Cože? Dvojitý cože? Ty jsi takový strašný laker. Čo? Ty máš zase tu ovci, co? Zlignu. Get trek. Ne, já jsem uhořel, víš, ty jsi mě trefil jenom snad jednou. Ne dvakrát, já jsem dobrý. Wow, skill. No, no. Kámo, takhle budem hrát strašně dlouho. To nemá smysl. Tak jo, ne, prostě si koupil tady kalhoty. Tak jo, rozhodnem to fightem ve středu. No jasně, ale chápeš, že ty máš teď lepší vybavení. Proč myslíš, že jsem to vymyslel, asi ne? Tak jdem, no. Dáme si pravidlo, že nesmíš používat luk, jasný? Dobře, no. Zase výhoda pro tebe, já... Výhoda pro mě, jak kdybych ten luk měl, tak tě rektnu. Ne. Ne, ty totiž ho nemůžeš mít, protože nemáš ten gold na to, že jo? Teď už jo, měj se hezky. Čekaj, ne. Já jsem pro gold, ticho buď. To nesmíš. Zakázaný. Ale já si chci gold. Ne, ty nemůžeš gold. 3, 2, 1, teď! Takže jde. Přesně podle plánu. Kámo, ta ovce mě pronásleduje. No to je ne. Kámo, to není dobrý vůbec. Ne, pomoc! Ne, ty pomoc! Kámo, ta ovce jde po mně. Ne, já jdu po tobě. Nebo už vybuchlo. Ta ovce už rovno mrtvá. Aha, hupsík, to se stává. Já jdu endstone, jup. Ty máš sice endstone, ale já mám krumpáč. No, že ty je krumpáč, už jsi mrtvej, oh. Tak pojď, neboj se toho. Já vím, že se teďka nějak záhadně obrátíš, jak schodíš mě z ostrova. Kámo, půl sekundy, já podkopal bych to pod tebou. Ne, podkopal. A teďka se jdu pro tebe. Teď se můžou obložit luky, piu. Nemůžou, to není fér. Svině, já ti dám používat luky, vole. Ne. Já musím vyhrát, vy jste vyhrál ty, já mám právo vyhrát. Jako vyhraješ, protože já tě nekilnu takhle, že jo, ale prostě víš jak. Ale já prostě musím vyhrát, já.
Jakože... Každý... Skvěle, ty vole, kdybych tě zabil, já bych se tlal. No já nemůžu dočít ty bloky. Já nemůžu... Dobře. Ne, protože to nezapaluje ani. Tak zabukovaný tohle. Je, no. Umře. A už se pro... Já to nemůžu. Já to nemůžu. Já tě prostě killnu. Mně to jedno, já tě killnu. Ne, tak... Ne. To... On má půlku života, já mám životu nekonečno. Ne. Umře. Tak jem... A je fakt okilé tou rukou. Ne, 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 ne. Ne, ne! Ne, ty lakere! Ne, ani tím nejlepším krumpem to nejde. Já to zdávám, dáme pánové, já myslím, že tady ukončíme... Jo! Konečně, ty vado. Dáme pánové, já myslím, že ukončíme tuhle epizodu Bed Wars tady. To prostě nešlo tohle dohrát, tohle mapa je moc zabukovaná, to na server je celý na hovno, ale... Celý ten content je na hovno, ale to kámo je prostě, Southcraft, easy peasy, vůbec. Každopádně, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě dejte like, odběr, sdílejte a tak blablabla, bla, bla, stejně nic z toho neuděláte nikdy, protože to jsem nikdo nemohl dokoukat, pokud je taky, musí být úplně blbej. Tak jo. Jako prostě vidíš, jaký tvůrce je takový obecenstvo. Tohle je teda všechno, já doufám, že se vám video líbilo a zatím teda, zemí. Čus.